Městské divadlo v Mostě. Úplně jiné reality. Kde jsi? Pane Teodro! Všichni z mého kouzelného zrcadla stačili už nakazit půlku světa. Chci Káje, co je mi po ostatních? Máš ho mít. Chci ho hned. Bude tvůj. Už umí vypočítat i ty nejtěžší příklady. Dokonce ví, kolik čtverečních kilometrů měří Dánsko. Dokáže změřit i tvou ledovou říšni. Jak chceš udělat, aby mu střípeť tvého zrcadla spadla rovnou do srdce? Docela obyčejně. Dívej se. Káji! Vidíš, po ružičku se tu málem zapomněl. Obyčejná růže. Co je na ní? Není obyčejná. Je vypěstovaná z lásky, proto tak je pořád kvete. Lásky. Závažná věc, ale láska někdy zvadne. To není pravda. Ale slyš, nechtěl jsem se vás dotknout. Kdo vůbec jste? Promiň, zapomněl jsem se představit. Jsem to Rusa a troška. Ještě nikdy jsem o vás neslyšel. To proto, že jsem se svými učedníky přicestoval přes Řepiče. Ale i zítra o tebe bude mluvit celé Dánsko! Čím jste se tak proslavil? Vítrpat. Krásnější a křišťálnější nejsou benácká. A svými zázračnými slíčky račte se přesvědčit. Pojď pryč, Káj. Máš v sobě něco zlého, bojím se ho. Zláčku. Podívání přece ještě nikomu neublížilo. Toto je můj nadaný učedník Rubia. To proto, že jsem ho naučil brousit skla z rudých rubín. Podej svůj diamant, pánu. Pálí jako žhavené uhlí. To pálí tvá zvědavost. Podívej se skrz něj. Co Co se stalo, Kai?
Dobrý den, dobrý kvotrák, kouká, už je už
Ah!